Já bych chtěl, abyste zhodnotil poslední zápas a pozval diváky na poslední kolo. Tak zápas bych hodnotil tak, že už od začátku bylo to těžký terén. Jsme vlastně museli všichni nějak se s tím vyrovnat a do toho začátku boje, kdy nešlo ani moc o fotbal, kdy jsem prostě bojoval ve středu hřiště a snažili jsme se něco vymyslet a bohužel i trošku rozhodčí nám nepomáhali, takže jsme se trošku i prali s nervama a nevím, no, na obě strany moc šancí nebylo, když oni tam v prvním poločase měli, kdy nás golman podržel a my taky jsme tam nějakou měli šanci, kdy vlastně Bat hlavičkoval, ale to golman chytil, no a jinak si myslím, že na šance to moc nebylo, no. Potom v druhém poločase jsme dostali v 83. minutě smolný gól, kdy to vlastně bylo asi z offsideu, no a tam potom už jsme to nestihli jsme to otočit, no. Měli jsme se s tím asi líp porvat, no, že potom už jsme hledali vinu někde jinde a zbytek zápasu jsme vlastně dohrávali tím, že jsme se hádali s rozhodčím a jsme se tak nevěnovali hře. Takže asi tak, no, smolný zápas, byl to spíš takový boj, no, než o fotbale. A no, poslední kolo teďka vlastně s Prostějovem. Si myslím, že to bude určitě kvalitní zápas, že měli by všichni přijít, protože je to poslední kolo podzimu a myslím, že to bude hodně lepší, než to bylo teďka v Kroměříži a snad se nám podaří zvítězit.